Taký hokej, že mi budu zase hlava. Nebo ti už je hraju. Už se mi zase začíná točit hlava, víš. Já no, to je podle mě tím horkem, jak je. Čím? Horkem. Já tu mám les. Já to jsem jenom vzal. Tady nejde poprava, viď? Čem? Ne, ne, tam nejde. Tam bohužel nejde. Ale bylo by to super, no, popravit zombíka. Teď jsem mohl dát popravu a já jsem prostě. Bohužel to nejde, no. Ale bylo by to fakt super, kdyby to šlo. To je krásný, to je popravu. Velkýmu, no třeba, kdyby měl třeba už hodně málo životů, že jo. No, tady ty psy, vole, ty mám nejradši. Ty jo, hnivý. Vypadá to, že už mám úkol. To je jeden. Zabij zombíka, co ty kvůli. To znamená kill zombies with equipment. To znamená, že mám zabít zombíka s granátem. Jakýmkoliv granátem. Nebo s tou opičkou mám zabít. To je ve druhém nebo ve třetím kole, ne? A mě jsem to.
A vím, já mám plány. Neutralize the zombie. Udělal jsem mi to trošku, jo. Tak pojď ty, smrde. No tak jo, já se teda nechám zabít, no. Zabij mě. Proč? Kvůli těm operátorům, kvůli těm misím. Abych se mohl změnit toho operátora na další, abych to zbytečně neprodlužoval. Vysvětlili, proč mi to furt dává náboje, když bez bolka nepotřebuje náboje. Jo, tak to fakt nevím. Další náboje. Asi si to z tebe dělá srandu, ta hra. Možná. Nebo máš prostě smůlu, no, teď. Pod náboje. A zase náboje. To jde do píči. Aby to nešlo. Aha, teď musím používat jo Brain Rot a Momot a musím toho zombíka nechat zabít 25 zombíků, wow. Okay. Takže to budu hrát další dobu trošku, no, ale rozhodně se vezmu na toho jinou brokovnici, protože tohle se nabíjí týden, vole. No, já vím, přeháním, ale asi víš, jak to myslím, že jo. Já hraju první dvě to a zlepšení. Akorát se vylepším na půdru. A po třetí kolo skupím to už za 5 000. A čtvrtý za 2, za 15 000. Moje strategie. Den. Na, do hlavy. Na. Takže vlastně toxic rod už nemusím používat. No.
Myslím, že to funguje jako v tom normálním módu. No, asi ne. Pátý level. Jo. Ty děláš teď jenom hlavní úkoly, viď? Co? Ty děláš jenom hlavní úkoly, viď? Ne. Procházím se celý. Na to vědice. Když mám novou zbraň, tak to procházím celý, viď? Říkám, že něco je novýho ve stolečku. Pět her trvá jej. Má nic. Všechno děláš. Tohle všechno zbraní. Kolik že stojí ten ammo mod? 5000 ne stojí ammo mod, nebo kolik? Jo. Pak by chybí vlastně v tom obyčejný Modern Warfare v multiplayeru doplnit přátelům náboje. Po psech? No tak? Ne, normální. Normální. To ty nemáš, víš vlastně. Takže musím si našetřit na moment. Co nejrychlejší. Tak jsem si dal tu jinou brokovnici, protože tato brokovnice se strašně pomalu Weaver, our disruptor satellite has good alignment. Ready to breach. Our team's en route to the uplink. We'll bring the dimensional disruptor online. Hned jsem dostal vestu. To si rychlejší nabíjení, tak i tak. Ale je to rozhodně rychlejší, než nabíjet s tím, s Street Sweeperem. Jak stále tu mám, to je debilní.
go. Jo, jasně, že zase tam nakoukáš někde v prdeli. No. A ono. Zničil jsem je. Vystavuši. No. Povedlo se ti to, jo, je zničit. To? Jo. A dostal jsi něco zajímavého? Klíč. Klíč, jo. Teď mám další týr. Intel ne, ale klíč, jo. Takže musím používat brain rot, na to musím zapomenout. To by nepoužil jiný. To by mě docela nasadalo. Kdybych zbytečně koupil něco jiného.
Co chce? Co chceš? To kdo? Děl, Hugo, já jsme na prchávce za mě až do lesa. Komu? Hugovi? To je jako pro dva, oba dva, jo? A to se dával ty Hugovi? Konzervu, byla. No. Tango, fully expired. Ne, myslím do toho. Jo. Normálně dal to. No tu konzervu, jídlo, dával jsi mu to. Nechci ráno odjížděl, dával jsem jídlo. Dal jsem tu konzervu? Je tam. Jestli jo, tak to Hugo nesmí. Na to se ti asi teď ptám celou dobu. A dal jsem mu teď kapsu a tu sněm. Jo, dal jsem mu radši kapsu. Nějakou radu, že jsem blbej nebo co? Jo, hrál jsem se Snakem i se Štefkou a s Pavlasem. Jo, dali jsme dva rebity a podnadávali takové větry oba dva. Štefka, že jsem s tebou zůstal v zombíkách a pak si hráli Štefku a jde spát. Nevím. To možná. Kdy jste? Udám na děli půdu a půdu. Možná říká. Nebo do kina. Jo, to se kdo. Já vím. Hugo, bacha, mám to ten, co chceš. Jo, on má chce pozdravit. Hugo, tak pozdrav. Dělej, hapu. Čumí do blba. No, čumí do blba. Hlavně, že se tulí teď. Co chceš? Já nechci pustit. Tak jo, pa. Oh.
Páníček, myslíš, že ti nedám najíst nebo co? No? A já bych potřeboval ten joystick, co je za tebou. A budu hrát zase. Au. Au, mě to drží. A to uškrtím, vole. To uškrtím. A budu mít klid. Tak je do trouby a řeknu, že si utrně. Nebo víš co? Zcel Huga to uspávací pistoli, aby spal, ne? Jestli máš uspávací pistoli, asi ne. No, co? Můžeš jít ven? Nebo otevřu okna, můžeš jít ven? Řeknu, že jsi utek oknem. Tamhle nad postelí, tam vyskočíš a můžeš utíct. No. Počkej, nebudu. Rošťáku. Ty rošťáku. Nemusel jsem na Mangara použít ani zbraně. Už jsem se zabil tím, tou zelenou trávou, co taky používáš občas. Víš nečím. Tím toxickým... Tím toxickým sráčem. No. Vypadá to, že za chvilku jdu chytat ryby. Já fal pach, mám jenom tady jednu. Něco fialového jsem si chtěl. Na palmborst, jo. Aha. Bych radši, kdyby to bylo něco úplně jiného. Ale ok, no. Až budu mít to spejnit, tak si koupil ten brain rot. Co mi to dalo teď? Jo, to dá. Přežinu.
No. Armor. Tak se mi to dá teď. Wow. Death Machine mi to dalo. Konec chytání ryb. Podbudu se vrátit kvůli, nemůžu mít kvůli. Tento kvůli má kvůli. Aha, ta chyba v metrici. Najednou je 20 metrů bude mít. Když ho všestí tam zbude jedna píč, než mi kvíle ho nestal. Budu se zapráhnout teď. Víš na mapě. U vás nespadl. Za chvilku bude 11. Další potrava. Takže to není. Mohlo by to tam přidat, no, poprvé v zombíkách. Jenže... Takže to mi tu máš? Jako... Fuck.
89 internů ze 180 bolů. No, a to, že tolik zombíky nehrajou, myslím, že to docela jde. Tak i když bych chtěl víc, no, hrát. Zombíci jsou podle mě nejzábavnější. Nemusíš dávat bacha na nějakou zónu skupinou. Nemusíš dávat pozor na nepřátelé. Kromě zombíků teda, že jo. Ale další intel. 90 intelů už. Ze 172. Ale zkoušel jsem. I'm Dr. Elizabeth Gray. I was wondering if you felt well enough for a bit of a chat. Mrs. Stoffire, team. When? No. I might be called Liz. Normálně, that was my mum's name. Outbreak. I prefer Elizabeth, if that's okay. Primane. Wait, I just realized. Do you prefer Samantha? Samantha, Sam, Maximus. Doesn't really matter to me. I just wanted to ask you some questions. Truth is, I'm a little bit surprised how well you're doing after your time in, you know, what you're doing now, how well you're doing. That was one of the things I wanted to talk about. I do know that time moves differently there. Slow down. Faster. Not sure. Suppose it's all relative, really. Mm. Mm. A very long time. So long I thought I'd never get out. Quarky. I really am. But that's so unusual. Yeah. Ty, jak si to jmenuje ten mod? Já vím, co myslíš, ale... Pak máš fibroje 5, když zabiješ 2 a 2 a 2 a 2 a 2 a 2 a 2 a 2 a I've never seen anything like you. They're almost iridescent. Do things look different to you? I see things differently, if that's what you mean. Sometimes the light hurts my eyes. Especially if I'm tired. Mm-hmm. Huh? Jo, přijdu. Are you tired now? Would you mind switching the lights off when you wake up? Zombie town.
Enemy appears KIA. Target dropped.
This one out. No, that's a lot. Satellite will bring an Apex threat into our reality. You're the killer on site, Strike Team. All Apex targets are priority one. Enemy destroyed. Thank you.
Hostile expired. I would never refuse this. Contact down. Tady jenom jeden vás. Watch it for a minute. What is that called? Thank you.
Positive, do you read? Damn, you lost it. Osmý level. Už první kolo. Hele, per. Budu rychle moc být. Mm-hmm.